jsem rád, že ano, v tomhle smyslu. Ano, v tomto ohledu jsem stále normální. A teďko prosím vás, třeba ty anděle, jak jste na to přišli? No, tak nebo měli bychom nejdřív říct, co to je za představení. Ano, tak je tomu 2 roky. Já jsem vlastně se seznámila s takovou dosud pro mě neznámou bytostí. Lucia Kašiarová se jmenuje, to tanečnice, ředitelka studia Alta, o kterém jsem do té doby neměla žádný tušení. A je to prostor, který se zabývá víceméně současným tancem a divadlem, který se vyjadřuje, nebo projektama, který se vyjadřují pohybem. No a já, protože jsem kdysi pantomimu dělala, potom tatínkovi, že jo, protože mi nic jiného nezbylo, tak jsem se to učila. A začalo se mi po letech potom stejskat, protože 20-30 let se věnuju činohře. A tuhle tu bytost jsem potkala, tak jsme nějak rezonovali umělecky a vymysleli jsme si, že uděláme nějaký společný projekt a hledali jsme téma, který nás spojí. Obě jsme věděli, že u toho nechceme mluvit, ona tančila, já jsem chtěla dělat klaunérii a jednou na Velikonoce nás při listování v knížce jako upoutal obrázek takových andělů a já pak mám ráda, a vy jste se mu vlastně teď strašně podobal, si znáte od Magritta, takový ten krásný obraz, jak stojí ten černý anděl s tím lvem a kouká přes to zábradlí. No, tak, mě se to taky vybavilo teď. Jo, to... Tak vlastně přes tyhle ty jsme našli to téma, že ten anděl je zaprvé bezpohlavní a... To mě na něm jediný vadí. A mě právě ne. Já chci... I když teda představení se jmenuje Anděli, s tvrdým i na konci, což teda označuje tvrdé i označuje, že jsou to ženy. Takže my jsme jakoby ženský anděle, ale jsme, na křídlech je vidět prostě anděle, který jsou takový trošku temnější, takový bezděláci u nebeský brány, kterou hlídají a on do ní prostě nikdo nechodí. Tak oni se tak trošku s těma popelnicema tam baví a čekají, až někdo vejde. Až se někdo objeví. Ale obecně anděli většinou na divadle všude, většinou ne, úplně představují ženy, nebo je to přisuzované jako ženský rod často, a když je anděl chlap, tak je to vždycky legrace a komedie. Legrace. A tak my se taky snažíme, aby to byla, je to taková drsná legrace, je to takový černý humor, no. No tak ono už černý anděl je trošku zvláštní, že jo. No ale vy jste přitom taková, jsem koukal, že jste chtěla řezat i s motorovou pilou, že jo, vy jste taková tahle ta žena. Frekventovaná. No, to frekventovaná jsem opustil už a přešel jsem na tu motorovou pilu. Ano, já to, ano. Čili ano, jako já. Herečka s tímhle si myslím hravě poradíte, když ale máte ono, v sobě... Ale když právě máte tu Vysočinu, tak tam bohužel vám to zbyde, že se to musíte naučit, protože postupně všichni ze vsi už jako radši zavřou dveře, žádat stále někoho o pomoc, nebo tak není možný, a když máte jako potřebu si třeba zatopit, nebo tak, tak se to naučíte, no. Nebo naučím, takhle nemluvím no, tak o vás, je, já nevím, možnost. Jak vy to máte s motorovou pilou, teda. Já mám pro vás bombu, já si to objednám. Já prostě řeknu, že bych potřeboval nařezat. Nařezat. A pak uděláme takovou a přijede dražbu. Někdo vám nařeže. Nejdřív si dělají iluze, že by šlo o přezdržku, ale pak zjistí, že ne, ale nechám si to od někoho udělat. Já jsem v tomhle taková asi divná. Já ráda všechno jako se naučím a dělám. No to já jsem to vás sama, podezíral no, z tohle toho. Všecko jako se... No ono a... je to dost obtížný pro moje okolí, já to vím, ale no, už... Ne, tohle bývá problém, no. No, no. Je to problém, no. Tohle je to problém a dokonce já bych s tím taky měl problém. Jo, protože člověk si připadá jako takový zbytečný motýl. Ano, ano. A tak zas... Jo. A kor teda, vy jste se skutečně sápala po motorový pile? Ne, jako jak sápala. Já s ní normálně řežu. Řežete si? No, no. Čili vy to nahodíte do lesa. No, jasně. Nařežete si svoje dříví, pak to sama stáhnete v káře? Někdy i jsme vycepovali koníka, který tahá nám. Někdy koníka. No, no. No a k tomu máte 2 děti, že jo? To už nejsou děti, to už jsou dámy, mladý, už jsou no, dobře, samostatný, velký dámy. Bytosti. No tak už jsou takový 21 a 18, to už jsou dámy. To už jsou odchovaný vlastně. No, no. Ta jedna taky umí řezat motorovou pilou už. No, no, to z toho se nevymaníte. To, ta druhá. To tam je geneticky daný a to jako... No, jaká matka, taká Katka. Aspoň jedna no. Tu motorovku má někde poblíž u postele a když to ani přijde, no. Tak si jde toto. No a... Oni se taky věnují
umění? Ne, nevím, jestli zaplať pán Bůh, ne, ale samozřejmě, že do jistý míry nějak můzou potrefený trošku jsou, protože v tom jakoby vyrůstají, takže ta starší krásně fotí a vystudovala grafický design a ta druhá se muzicky odebrala do Francie teď studovat. No to je krásný. No a vy teda, ale kromě toho, že hrajete jako herečka, to tak jste i režírovala, že jo? Tak to je takový silný slovo. Já nejsem režisér, já jsem takový člověk, který má nějakou jako vizi a když přesvědčí pár kamarádů o tom, že mu s tím chtějí pomoct, tak třeba uděláme nějaké představení, ale netroufla bych si jako režírovat někoho, ne, kdo by s tím nesouhlasil. No to nejde, tak on odejde, to je normální. No právě, ale, no, tak to já nechci riskovat, takže většinou vyrábíme představení takový, aby nás to vzájemně těšilo, je to spíš taková kolektivní práce. No a máte ještě nějakou vizi, jako svoji takovou? Jako osobní vizi? No já právě tím, jak teď ty děti odrostly a mám spoustu času, tak jako se pouštím do takových jako různých projektů, no tak... nebo projektu, tak práce samozřejmě jedna věc, ale dělám věci, který, na které nebyl čas a učím se, bohužel teda to tělo už třeba neslouží, tak jak prosím by vás, potřebovalo. Některé sporty už jako mi nejsou dopřávány, ale jak tak to? Jako posouvám. A co vám takový... vypadlo? Kolena mi furt vypadávají, no. Kolena. To znám ráno chvíli, no. No, že jo. No tak do 12, ne? No to já dřív, jako no, tak já mám vždycky jak těch půl, tu půl hodinu na to rozhejbání, no. No a tak kolena to je... A ženský vydržej všechno. To za prvé a za druhý to vám dneska vyměně a jo, můžete lítat na novo, no. Dobře, tak jo. No ale tak byste se ale vrátila svým způsobem. A ano. Máte pocit jako všeobecného chaosu? Ano. Jo, já ne? Ne, to jste šťastný člověk. Jsem. A proč máte pocit všeobecného chaosu? A to asi by bylo na hrozně dlouhý povídání. No to zkrátíme, my to můžeme sestříhat. Jo, vlastně, no. Tak já nevím. Ne, ale ne, že byste to kontinuálně popisali, ale takový hlavní znaky toho, co vás jaksi takhle přivádí do takového. Co mě pocitu, do smutku. Nebo pocitu smutku. Že už lidi, jako, to byl právě třeba jeden z důvodů, že jsem ráda, že jsem tady, že se jako povídáme, protože se lidi už moc nepovídají, no. No já kde, já furt mluvím. No to jo, ale tak jste tady a je to vaše práce vlastně, že? No ale já i doma. Jo? Akorát tam mě nikdo neposlouchá, ale pořád. No tak to je možná ono. Já tak všude to... pořád mluvím a tady je to jediný, kde mi to proplácej, ale jinak. No, když jsem byla malá, tak prostě se u nás dveře netrhly a furt k nám chodili nějaký lidi. Jo, nevzpomínejte, tak to ne. Ale ne, to souvisí, chci vysvětlit ten, jakoby ten, no, nějaký ten chaos. A teď už se lidi jenom jako píšou a čím dál tím kratší zprávy a každý je sám s tím svým telefonem a nebo někde v práci. Sám, ale tak zase na a tak vy jste výjimečný, tak se to nedá podle vás měřit asi, no. Ale dá, ale to si přece každý řídí sám. Tak já nejsem jenom na telefonu a telefon to má tak to ještě... Tak jsou asi lidi slabí a nedokážou už si to sami ještě mají řídit, komunikaci. Navíc, víte, člověk, vzpomínky to znáte, ty jsou optimistický. A je to vždycky znak trošku stáří, že bylo krásný, když jsme byli mladí a teď už je to ošklivý, což je taky přirozený, že jo. Ale na druhou stranu lidi nadávají na chaos a oni si ho dobrovolně účastní často, že jo. Ano. Jako ty to můžete vypnout. Já znám lidi, co nemají vůbec mobilní telefon. To já taky jich znám pár. No, bohužel už nevím, jak se jmenuju, protože když je nemám seznamu, tak... A na druhou stranu, na co bych si měl pamatovat, jak se jmenuje, když mu nemůžu zavolat, že jo? Takže já se s ním nemám jak spojit, či ten člověk odešel z té lidské společnosti, což dneska nesnadno. A nebo tam zůstávají v tom telefonu ty čísla těch lidí, kteří už třeba nežijou, to je strašný. To ne, to já dávám pryč. Jo, to já je tam mám teda. Já každý rok v lednu to čistím. No, ale... To je den práce v mým věku, ale nakonec tam vidíte jenom svoje jméno potom. Říkáte si, co to, ještě to tam nechám. Ale podívejte, dneska stačí, když zrušíte mail, vyhodíte mobil, odhlásíte se ze všech sociálních sítí, je to, jako byste opustila planetu. Tak snadný to je, tak to nikdy snadný nebylo. No ale daně a tak musíte platit pořád. No tam jo? Dojdete pěšky s propiskou to vyplnit. To už snad ani nejde, to už. Nebo jde to? No jde to. Jo. No, no hele, daně oni přijmou jakkoliv. To je na smrtelnou postel, by si došli ještě.
ale to není ten důvod, proč být napojený na ten celý ekosystém těch moderních komunikací, že jo? Ale člověk dneska stačí vlastně strašně málo, může být úplně sám. No, ale třeba v té naší profesi jako to vůbec jako nejde. Naše to profesie... Pak člověk zmizí, neexistuje. To je pravda. No. Čiže potom začíná zajímavá věc. Ty dvaja, to boli ešte donedávna cudzí ľudia, oni sa musí nejakým spôsobom dať dokopy a na toho človeka teda sa teším na ďalšie stretnutie. No bude, no. No keď to dopadlo dobre na prvýkrát. No, no tak. Čiže, a to je zaujímavé, že to tešenie sa na to ďalšie stretnutie je pravdepodobne spôsobené zvýšenou hladinou jednej molekuly, ktorá sa volá dopamín. Dopamín? Dopamín. Jo, asi to napíšu potom po pořadu. Dobre. Dá sa to kúpiť? Nie. Co že šel do lékaře, dopamin. Ale viete si kúpiť preparáty, ktoré jeho hladinu zvyšujú? Jo. Mm-hmm, to viete? Jo. A ten dopamin spôsobuje zaujímavú vec, že on nutí nás opakovať tie príjemné aktivity stále dookola. Totiž to ten dopamin sa nevylučuje len pri milostných hrách. Pri všem, co vám dělá dobře. Pri všetkých príjemných veciach. Toto poznajú narkomani. Áno. Dopamin chce po ňom, aby opakoval tú dávku. Jo. Jedlo, pitie, príjemné zážitky. To všetko sú dopaminové záležitosti. To je zaujímavá vec a to práve posiluje v nás tú túžbu stretnúť toho partnera opäť a opäť, znovu, čo je zase prírodou chcená záležitosť, keď to tak mám nazvať. Ale čo je úplne najbizarnejšie, ten zamilovaný človek, a pozná to každý, stráca prehľad o svete, prestane spať, nechutí mu jesť, prakticky nespí. Jediné, čo robí, celý čas sa zaoberá myšlienkami na tú milovanú osobu. K tomu existuje... Proste je zdopovaný dopaminem. Úplne načisto. Je pobláznený, on sa zbláznil de facto. A to je zaujímavé, že existuje na to biochemický marker. A tá molekula sa volá serotonín. Serotonín. To je mimochodom hormón šťastia sa nazýva. Ano, ano. A paradoxne, v tejto fáze, v akutnej zamilovanosti, ten serotonín začína klesať. Čiže máme nerovnováhu. Dopamín letí hore, serotonín klesá dole. A my sme sa zbláznili. A keď mám byť šťastný, tak pôjde serotonín dole. Ono vytlučuje ten dopamín. Napríklad. Ale čo je úplne najzaujímavejšie, znížené hladiny serotonínu sa veľmi často vyskytujú u ľudí, ktorí majú tzv. Obsesívno-kompulzívnu poruchu. Mm-hmm. To sú tí nešťastníci, čo si stále musia umývať ruky, stále zamykajú jo, a tak ďalej. To nemám. Takto sa správa zamilovaný človek. Nie je schopný fungovať normálne, jediné, čo robí, je obsesívne sa zaoberá myšlienkami na tú druhú osobu. ale jak to hned je iný svet, když vám žena řekne, sedí si umej nohy, smej, to je karboxyl, drahý. Je kerosin a karboxyl. Zatím lítáme na keroxin, ale uvažuje se o karboxylu. No, že na to lítať budeme, to si nemyslím. Ale no, ženy na to lítají z místnosti rychle. To je pravda. Ale je tam zaujímavá súvislosť, napríklad mnohé kozie syry, ktoré sú také pikantné, také dominantné, senzoricky, veľmi často obsahujú molekuly, ktoré sú práve tie z tých nôh. Áno. Ano. Čili je to trošku jako, že si dávám smradlavý nohy, jako. No ono to tak je to strašně chutná. No ale... vidíte, no proti gustu žádný dišputa. Tak proč já to chodím vůl kupovat, když možná... Ivanko, podej mi nůž a asi tadyhle... No a prosím vás, Petře, vy jste taky vědec, že jo, a učíte chemii. Nevím, jak je to na Slovensku, ale myslím, že to nebude moc jiné v Česku. Oni furt nadávají na ten aplikovaný výzkum, že ho máme málo. Třeba tyhle ty různý chemické objevy a zjištění z vědy, že se málo aplikují. Hmm. Já se tady o to snažím, vy se tomu smějete. Výborně, dobré, takže ono to ukazuje. Naopak, ano. No ne, tak a jak to je teda teďko s tou chemií? Dobré, já robím základní výzkum. No. Základní výzkum znamená, že my se hráme. Jo, tak to je hezký. Vy si hrajete. Ale my se hráme sofistikovaně. No vy si myslíte, že sofistikovaně. Áno, my si to myslíme, ale snažíme sa o tom presvedčiť aj tých, ktorí nám tú sofistikovanú hru platia. A my sme hlboko presvedčení o tom, že má to zmysel, je to veľmi dôležité. Áno, ten primárny cieľ nie je mať praktickú aplikáciu. Ten primárny cieľ je zaoberať sa vecami, ktoré sú úplne nové, ktoré by snáď možno niekedy mohli posunúť niekam nejakú vednú oblasť ďalej. Ale paralelne veľmi dôležitá časť tej práce je vzdelávanie tých študentov na tých projektoch základného výskumu. Ano, ano. Tí študenti sa najviac naučia práve na týchto veciach. A čo sa týka toho aplikovaného,
Je to rovnako dôležitá súčasť. Ja nemám rád také tie prekáračky, že či je dôležitejší základný alebo aplikovaný. Oba sú rovnako dôležité. Ten aplikovaný bez toho základného neexistuje. Ten základný bez aplikácií je zbytočný. Tie dve veci musia fungovať súčasne a paralelne. A to je ako, že či je dôležitejšia planéta Zem alebo Slnko. No tak to tak otázka nestojí. Prosím vás, je nejaký chemický doporučení třeba pro tuhletu oblast těch vztahů? Co bych měl užívat třeba nebo něco, abych si srovnal ty hladiny nebo něco. Máte nějaké doporučení chemické jako? Já jsem zlý adresát té otázky. Na jo. To, co se mám, často lidé pýtají, hlavně ke studentům o tom rozprávám, lebo studenti jsou strašně rádi takýmto témám. Ano. Samozřejmě, že áno, že by se všetko možné dalo, ale já se na to vždy pozerám tak. A chcel by som ja mať za partnerku ženu, ktorá je so mnou len preto, lebo ma chemicky zmanipulovala? Alebo chcem mať ženu, ktorá je so mnou preto, lebo som taký, aký som? Počkejte, ale vy myslíte ako na tie dlouhodobé vztahy. No určite. A takto, pardon. Aha. Ja sa ospravedlňujem, to sme si nerozumeli. Ja vám naleju. Co to udelá chemicky, když sa také napijete? Ďakujem pekne. No, dostane vodu do žalúdka. Vy mě vždycky odpovíte dost nechemicky teda. No ale tak já myslel, jestli je něco, co třeba, čím můžu ovlivnit ty molekuly, třeba nějakým cvičením nebo něco, nebo rozumíte, když mám zapůsobit ty pachový věmy, ten parfém, tam jsme začali, tak... Jako teoreticky si to představit vím, ale zase to je svým způsobem takéto... Umelé, nie? No umělý to je, ale to je snad jedno, ne? Debo no to právě nie. No nie, no tak když ty ženě pak smrdíte, no tak to je nie totální. Já se na to pozerám, tak pozrite, existuje tu 3 miliardy mužov a 3 miliardy žen. Ne, to nechoďte do těch počtů. Tady Československo nám stačí. Dobré, tak je 10 milionů Čechů, 5 milionů mužov. No to uberte, no. Polovica je mužov, polovica žien, bavíme sa stále o miliónoch. Neexistuje štatisticky, je nemožné, aby sa nenašli dvaja, ktorí si senzoricky vyhovujú. Ja viem, ale všetci nebudú čekať na niekoho, komu voním. Nemusíte čakať, môžete aktívne vyhľadávať. No dobře, na to se ptám. Aktívne vyhľadávať? Co čert nechtiel? Nevoním. Zle ste hľadali. Ne, ja hľadal dobře, ona je pitomá. No tak... Já musím se převonět, aby ona pochopila, než jako bude omámená, že vlastně to je ohromný. No, dobré, no tak proč se ty parfémy dělají, teda, když by to bylo k ničemu? No, aby jsme nesmrděli možno? No tak na to se ale ptám. No, že lepší, než si přirozeně smrdět, je určitě parfém. No a teďko třeba, já bych mohl si vytipovat, který víc vyhovuje, že jo? No to můžete, určitě, to můžete. No to je úžasný. Jo, tam se dočtete úplně skvělé věci. On no to tady číst nebudeme. No, ne. Tam zas nic ale kompromitujícího jste hodná, není. Ale... No já toho mám pro vás ještě víc potom. No jo. No tak to je krán. A vy jste mě byla hned sympatická. Ale netvářil jste se tak zpočátku. Já dělám, já dělám. Tak, aby se lidi bavili. No to je ale krásně, a to no, se těším. No. A tohle? No to vám číst ale nebudu. To je gruntovnice ze 17. století, 1696. Jo, to je gruntovní kniha. Tam se zapisovaly... Pozemky. Pozemky, ale nejen hlavně převody chalup. V podstatě se tam vždycky vyjmenovalo třeba celé vybavení chalupy, že tam byl vůz, pluh, brány a tak dále. Ale to krásný. Jo, to je určitě krásný. To je krásný. Ale ne úplně snadno se to čte. Tohle opravdu luštění. Potom. To je luštění. Hmm. A tohleto? No, to se mi tam přimíchalo, to je taky pro vás, ale musela jsem si to podtrhat. Tam mám takový zajímavý pasáž, který jsem vám potom chtěla ukázat. No, že nejřív přečtu sám, ale bohužel to nejde. No, tam jsou jenom takové věci, které jsem si říkala, že by vás třeba mohly zajímat. No a co ono tady to, je třeba to? No tak tam je, že třeba musí, aby získal koncesi a mohl tu nalévárnu provozovat, tak musí upravit dvůr a zřídit tam záchod sedací a pisoár. A k záchodu a pisoáru... Tak budeš... on neměl nebo co? Neměl. Neměl. On, ten hostinec byl strašně zavastovaný. Jako vy o něm víte víc než já? Vím. Je to možný. Neměl, on si pak to dělal rok předtím a mu spadla chalupa. No, ale jo.
Já myslím, že asi toho možná teď vím. Třeba on byl vyučený truhlář, nevím, jestli víte. To vím, šel pěšky do Vídně se vyučit. Tak to nevím. No, ale já jsem zase neměla moc musíme se na to sejít. No, to je úžasný. Tak, to už jsme probírali, to je ta ohnilá mrtvá. Jo, mě to baví, já bych to dělal pořád okolo. Ne, tak ono je toto. A co se mně moc líbilo? A ještě mi řekněte, třeba svýho manžela jste si taky takhle projela? Svýho manžela jsem... No, víte co, já když jsem se s manželem seznámila, tak jsem nevěděla ani, co je genealogie, takže... A od té doby nic? No, od té doby jsem si ho trošku projížděla, to je pravda. Protože on má takové dost zvláštní jméno u nás, netypické Peremský. Peremský, no. Což mě trošku jakoby evokovalo Rusko. Tak to jsem úplně jako nechtěla. Tak, jo, že tak byste pak řekla, se na to, co jsem našla v 16. století, se rozcházíme. Ty kozáku. No, projela jste ho a dobrý. Projela jsem ho a vypadá to, že Peremský neobvyklý jméno. Peremský hodně neobvyklý. No, a co jste zjistila, jak to vypadá? No, zjistila jsem, že v podstatě od 17. století to byli sedláci ve východních Čechách. Takže dobrý. Což mě jakoby sedláci z východních Čech uspokojí víc než ruský původ. A vy jste byli co, vaše rodina? My jsme byli převážně sedláci, ale převážně měli jsme sedláci. Tam i podruhy. A některé větve byly hodně chudé, některé byly trošku bohatší, nějakého rychtáře jsme tam asi měli. Takové ty standardní věci. Nic extra. Nic extra. No, extra. Čemu vy říkáte extra? No, jako pro mě je extra všechno, ale klienti považují za extra, když je tam někdo známý, nebo když je tam nějaká kontinuita na nějakou známou osobnost třeba, tak to nic takového. Když je tam na známou osobu, tak to považují, jak dlouho asi? Jako třeba ještě, jako když to zjistí o dědovi nebo o pradědovi. Jako jak dlouho? No ne, tak když se na to zeptá, když řeknete, tenhle byl známý ve své době, jak to zjistíte? 100 let dozadu? No, 200 zhruba až tak někam do poloviny 17. století. Do poloviny 17. století? A někdy se dá i dál, ale musí mít člověk hodně velké štěstí. No dobře, ale v té době tam to bylo jinak, ta známost měla jiný charakter. No dobře, ale tak jsou osobnosti, které jsou jakoby obecně známé. Dohledatelný. A dohledatelný. Tak většina známých osobností je už dohledaná. Nebo jejich rodokmeny jsou dohledané. Takže akorát najdete vlastně osobu, řeknete si, a tak stejné příjmení, tak se tak mrknu, jestli náhodou tam někde není nějaká spojnice, no a když ji objevíte, tak jedině dobře. No, je to krásný. No, je to rozhodně krásný.